dámy a pánové, dnes to budeme ochutnávat na té jídlo, které jsme toupili. Ano. Máme tady Alasty, pak tu máme Fizzydland a Minonty. Mňam. Potom je dáme do té listu, jak nám chutnali 1 až 0. Tak jo, můžeme jít šát? Jo. Co chutnáme první? Fizzydland. Budu chutnat poslední, když se Tak, dopijeme. Alastu kokrosovou. Dobře. Mňam. To byla dobrá. Jo. Tam to teda dáme v našem tý listu. Já bych dal 8 bodů z 10. Dobře. A ty? Tady je tý list. Tak jo. Ty až kolik? Dáme teda 8. Ne, to vyplňujeme, ne? Teď 5. 5, takže chod počítání. Takže lidi, zjistili jsme, že průměr je 6,5. To znamená, že to jde 7 do prostřed. Tak, a co chutnáme teď? Já bych teď teda další Alastu, třeba Máme tam smetanovou a dám oříškovou. oříškovou. Tak jo. Čokoládová taková. Mňam. Mňam, to je dobré. Takže už jsme dojedli. Je to hodně dobré. Ty musíme dát body. Já bych dal 10. Já bych dal taky 10. Takže to nemusíme ani průměrovat. No si do 10. To je 10. Tak. A Ty teďka... dáme třetí Alasku? Jo, Tak jo. takže smetana. Mňam. Takže, to chutná teda méně než oříštová, ale víc než totosová. Takže já bych dal 7. Já dám 4 body. Tak, jdeme průměrovat. Takže průměr je 5, takže to 5,5, takže je to stejně jako Alaska kokos. Za mě si to asi, já bych jí viděl tady na 4, Ale tady ten velký, to chce vidět vysoko. Dobrá. Tak, teď máme minionky. Oříškové. Oříškový nebo kakaový začneme. Takový. Ty mám radši já. Mňam. Je to menší, ale hodně dobré. Mňam. Takže, Dobré. jaký bys dal bodů? 9. Já asi taky. Takže to je tady STU v vozovkách. Tak. A teď máme oříškové minionky. Mňam. Tak kolik dáváš? Já dám 7. Já 10. No, A nevím, co je průměr. No. Já si myslím, že to bude 8, ale zkusíme to. Takže je to 8,5, takže je to Takže to je tady. Esko, takže dáme to sem. A teď přines to poslední. Co pitl Fizzydland. Takže lidi, je to otevřený. A já tam jdu. Mňamínka. Tak, kde jsi? Takže, já bych dal 10. Já bych dal taky 10. Je to podle mě nejlepší. Teď se jde do 10. A teď to vám ukážeme na styl. Takže, jak vidíte, nejhůř jsou Alaska kokos a Alaska smetana. Smetana patří sem. No nic. Tady nahoře minionky, oboje, Alaska oříšková a Fizzydland. Ještě z dnešního videa, prosím dávajte like, odběr a dívejte se na další videa. Čau.